V ukázce číslo 1 předvedeme funkční prototyp aplikace pro žadatele a příjemce. V prohlížeči zvolíme adresu pro přístup do aplikace. Nyní vidíme aktuální úvodní obrazovku aplikace pro žadatele o dotaci ze strukturálních fondů. Neregistrovaný uživatel se musí nejprve zaregistrovat přes položku Žádost o aktivaci konta. Zároveň je v této části dostupný kontakt na správce aplikace a popis základních softwarových požadavků na práci s aplikací. Přihlášení probíhá pomocí přihlašovacího jména a hesla. V této ukázce je využit ještě další autentizační prostředek, takzvaná grid karta, který však nebude v implementovaném systému využit. Obnova hesla, například při ztrátě, probíhá přes odkaz v levém menu. V případě, že uživatel zadá opakovaně nesprávné přihlašovací údaje, dojde k zablokování účtu. Odblokování účtu je též dostupné z levého menu. Přihlásíme se pod jménem registrovaného uživatele. Dostáváme se do úvodní obrazovky naší aplikace. Záhlaví aplikace je společné pro všechny obrazovky. Obsahuje i funkci automatického odhlášení ze systému při neaktivitě uživatele po 15 minutách. Tímto způsobem se odhlásíme a ukončíme práci s aplikací. Podání žádosti o dotaci bude předmětem další ukázky. Pokračovat budeme ukázkou číslo 2, ve které si předvedeme založení nové žádosti o dotaci. Jsme přihlášeni jako registrovaný uživatel. Na úvodní obrazovce vidíme seznam aktualit. Evidence projektů a žádostí jsou samozřejmě oddělené. Ukážeme si seznam projektů. A vrátíme se na seznam žádostí. Přecházíme do seznamu žádostí. V tomto seznamu vidíme žádosti přihlášeného uživatele. Seznam je možné třídit podle libovolného sloupce. Zde vidíme základní atributy žádosti, například stav zpracování a další informativní údaje. Seznam žádostí o dotaci je možné filtrovat a vyhledávat v něm fulltextově, například takto. K filtraci je možné využít i zadání klíčového slova. Následně se zobrazí seznam žádostí obsahujících vybrané klíčové slovo. Pokračovat budeme vytvořením nové žádosti. Nejprve se zobrazí seznam operačních programů, v jejichž rámci se nachází otevřená výzva. Přes operační programy a prioritní osu se dostaneme na úroveň oblasti podpory. Tu vybereme a potvrdíme. Nyní vidíme informace o oblasti podpory a v seznamu vybereme otevřenou výzvu. V ukázce máme údaje o žadateli již předvyplněny. Pro pokračování musíme vyplnit název projektové žádosti. V dalším kroku vidíme podmínky pro konkrétní výzvu. V této ukázce musí žadatel akceptovat podmínky výzvy pro pokračování vytváření žádosti. V implementovaném řešení může být akceptace zařazena například na závěr procesu žádosti. V tomto formuláři jsou již předvyplněné údaje o žadateli i další údaje vyplývající z výzvy. Žádost uložíme. Nově vytvořená žádost se zobrazila v seznamu žádostí a je možné ji opětovně vyhledat pomocí filtru. V následující ukázce představíme postup vyplnění žádosti o dotaci. Žádost jsme založili v předchozí ukázce. Na obrazovce je zobrazen seznam žádostí žadatele setříděný podle stavu. Podle 4. sloupce poznáme žádosti, které ještě nebyly odeslané. To znamená, že je možné je stále modifikovat. My si z tohoto seznamu vybereme žádost založenou v předchozí ukázce a použijeme funkci Změna v levém menu. Dostáváme se do předvyplněného formuláře žádosti, který je rozdělen prostřednictvím záložek do logických celků. V této záložce vidíme, že v aktuální žádosti nejsou registrovaní žádní partneři. Na další záložce nalezneme informace o projektu. Následuje doplnění informací z číselníků, například přiřazení prioritních témat, financování hospodářské činnosti a územní oblasti. Další záložka slouží k uvedení dílčích popisů projektu.
Přecházíme na záložku Harmonogram a indikátory. Na této záložce bychom si mohli částečně ukázat ovládání aplikace. Příkladem může být například práce se seznamem aktivit. Všechny položky seznamu mají ovládací prvky pro přidání, úpravu a výmaz záznamu. Pokračovat budeme ukázkou číslo 4, ve které si ukážeme práci administrátora pověřeného úpravou formulářů pro výzvy. Nyní jsme přihlášeni jako administrátor a vidíme v menu seznam skupin funkcionalit, ke kterým má podle nadefinovaných přístupových práv tento uživatel přístup. Momentálně nás bude zajímat sekce s názvem Objekty programové struktury, ve které se spravují konkrétní operační programy, prioritní osy a oblasti podpory tak, jak jsme je viděli při zakládání žádosti v aplikaci pro žadatele. Nyní si postupně předvedeme přehled předdefinovaných specifických polí rozdělených do skupin. Tato pole mohou být buď textová, logická, datumová anebo číselníková. Administrátor zvolí formulář, kterému chce tato specifická pole přidat či odebrat. Zde se určí pořadí specifických polí ve formuláři. Přecházíme na seznam výzev a najdeme si naši výzvu. Systém neumožňuje upravovat otevřené výzvy. Ve zvolené výzvě proto můžeme pouze zobrazit seznam již přiřazených specifických polí ve skupině. Na ukázku přiřazení specifických polí vybereme výzvu, která dosud není otevřená. Zde vidíme, že systém nám umožní přiřadit vybraná specifická pole. Tato změna se ihned projeví na formuláři žádosti o finanční příspěvek. Pokračujeme ukázkou číslo 5, ve které budeme demonstrovat, jak jsme vlastně modifikací výzvy, tedy přidáním skupiny specifických polí, umožnili žadatelům zadat nově požadované údaje do formuláře žádosti. Vrátíme se k naší žádosti. Otevřeme si ji a přejdeme na poslední záložku specifické pole, na které už vidíme nové položky, které jsme k výzvě přidali. Tyto hodnoty vyplníme. Pole typ účetní jednotky jsme určili jako číselník, takže vybíráme z předdefinovaných hodnot. Dále jsme přidali skupinu polí typu logický přepínač, kde volíme mezi možnostmi ano a ne. Rozšířené možnosti úpravy formulářů jsou blíže popsány v textu nabídky a z důvodu omezeného časového prostoru nejsou součástí videoukázky. V ukázce číslo 6 pokračujeme ve vyplňování žádosti s již doplněnými specifickými poli. Ukážeme si podání projektové žádosti. Ještě před samotnou finalizací a podepsáním žádosti je důležitá funkce s názvem Zkontrolovat formulář, která nám pomůže identifikovat všechny nedostatky, které v žádosti máme. Žadatel dostává informaci, které chyby musí před odesláním odstranit, aby mohl pokračovat. Bez opravy chyb není odeslání žádosti možné. Opravíme chyby v žádosti. Systém našel chybu v harmonogramu projektu, pole tedy opravíme.
Vyplníme příslušná specifická pole. Uložíme změny tlačítkem Finalizovat a vrátíme se na seznam žádostí. Po odstranění všech nedostatků vidíme, že je možné žádost odeslat. V ukázce číslo 7 předvedeme odeslání žádosti. Vybereme libovolnou žádost a provedeme kontrolu její úplnosti. Vidíme, že kontrola proběhla úspěšně. Součástí odeslání je opatření formuláře zaručeným elektronickým podpisem. Elektronicky podepsanou žádost nyní odevzdáme. Před vlastním odesláním potvrdíme, že žádost chceme skutečně odeslat. Po tomto potvrzení se žádost odešle. Po úspěšném odeslání zvolíme název generovaného reportu ve formátu PDF. V seznamu žádostí nyní vidíme, že stav žádosti se změnil na odeslaná. Přejdeme na záložku Moje sestavy, kde si můžeme vygenerovat PDF report a uložit ho na lokální disk. V ukázce číslo 8 přikročíme k výběru žádosti pro zpracování na straně administrátora výzvy. Jsme přihlášení jako příslušný administrátor. V okně aplikace nyní vidíme seznam funkcionalit, které má tento uživatel přístupné. Nás samozřejmě zajímají žádosti o dotaci. Zobrazí se nám seznam žádostí, kde je v tomto případě více než 3500 záznamů. V tomto seznamu je podstatný sloupec Stav, který informuje o stavu zpracování konkrétní žádosti. Seznam je možné filtrovat podle libovolného sloupce či fulltextově. Vidíme, že v seznamu byla vyfiltrována jedna žádost, která je ve stavu zaregistrovaná a spadá v tomto případě pod označenou výzvu. Jedná se o žádost, kterou jsme v předchozí ukázce odeslali jako žadatel. V jejím zpracování budeme pokračovat v další ukázce. V ukázce číslo 9 předvedeme hodnocení formálních náležitostí a kritérií přijatelnosti pracovníkem řídícího orgánu. V tomto formuláři vidíme klíčové informace o žádosti, které se automaticky načetly z aplikace pro žadatele. Můžeme se podívat na všechny hodnoty v záložkách. Nyní provedeme samotnou kontrolu formálních náležitostí, která probíhá automaticky po předchozí vizuální kontrole. V dolní části formuláře můžeme sledovat aktuální stav, v jaké se žádost nachází, a aktuální proces, kterým procházíme. Kromě toho najdeme v této části aplikace sadu přepínačů, které nás informují o tom, do jakého dalšího stavu v procesu zpracování se můžeme ze stavu zaregistrovaná dostat. Právě jsme dokončili první krok hodnocení žádosti. Systém nás tímto oknem upozornil na nevyplněný kontrolní seznam neboli takzvaný checklist. K jeho zobrazení se dostaneme stiskem tlačítka Kontrolní seznam. Kontrolní seznamy se definují přímo k přechodům mezi jednotlivými stavy a jsou konfigurovatelné. V našem případě se kontrolní seznam skládá z otázek. Na otázky je možné odpovídat hodnotou ano, ne, anebo přímo vypsáním poznámky. Tlačítkem uzavřeme. Na detailu žádosti nyní vidíme ikonku signalizující úspěšné vyplnění kontrolního seznamu. Nyní posuneme žádost do dalšího stavu. Systém nás vyzve k doplnění data vykonané kontroly formálních náležitostí, což je přechodová podmínka, kterou lze stanovit a upravit v souladu s metodikou. Po vyplnění pole se dostáváme do nového stavu.
ukázce číslo 10 si projdeme proces věcného hodnocení žádosti. Jsme přihlášeni jako hodnotitel a vyhledáme si žádost k hodnocení. Přejdeme na okno hodnotících kritérií. V okně aplikace nyní vidíme, že hodnotitel ještě nemá vyplněné věcné hodnocení žádosti. Hodnocení jiného hodnotitele tento hodnotitel nevidí. Hodnotitel zadá nové hodnocení k vybrané žádosti. Hodnotitel vyplňuje kritéria, která mu jsou přiřazena v souladu s platnou metodikou. Hodnocení uložíme. Nyní jsme přihlásili pracovníka řídícího orgánu. Finálním krokem hodnocení je posun žádosti ve workflow ze strany tohoto pracovníka řídícího orgánu do dalšího stavu. V následující ukázce si předvedeme možnost změny workflow. Jsme přihlášeni jako administrátor systému, mezi jehož funkce patří i správa workflow. Tato workflow jsou vázaná k identitám anebo k objektům aplikace, mezi které patří i žádosti o dotaci. Pro ukázku si vyfiltrujeme žádosti, které jsou přiřazeny k operačnímu programu, se kterým jsme doposud pracovali. Systém pro přehlednost umožňuje zobrazit grafické schéma workflow. V porovnání s požadavky zadání nám tedy v ukázce chybí jeden stupeň hodnocení, a to hodnocení přijatelnosti. V této fázi hodnocení si můžeme pro ilustraci vytvořit nový mezistav, pomocí kterého nový proces hodnocení přijatelnosti realizujeme. Přímo v definici workflow máme momentálně nadefinované tyto stavy. Přidáme nový stav. V číselníku stavů máme požadovaný stav již předpřipravený. Pro nový stav definujeme přechod do dalšího stavu. Nyní se můžeme podívat, jak se nám změnil obrázek workflow, abychom si byli jisti, že jsme do fáze hodnocení přidali nový stav. Dalším krokem je nastavení přechodu mezi stavy ve workflow. Naším cílem je, abychom mezi stavy hodnocení přijatelnosti a kritéria věcného hodnocení splněna vložili nový přechod. Na závěr se můžeme opět podívat, jak se změnil obrázek workflow. V závěrečné ukázce bychom chtěli demonstrovat několik dalších možností uživatelského působení workflow. Systém umožňuje libovolné workflow upravit a ušít na míru jednotlivým řídícím orgánům a operačním programům podle jejich potřeb a dílčích metodik. Zobrazíme si detail konkrétní žádosti, kde vidíme, že přechod na následující stav neobsahuje podmínku vyplnění kontrolního seznamu. Pomocí kustomizace workflow nyní dodefinujeme kontrolní seznam pro pozitivní přechod na daném řídícím orgánu a výzvě. Provedeme to následujícím způsobem. Zaktivujeme požadavek na kontrolní seznam přiřazený k workflow a stavu jako podmínku pro přechod do dalšího stavu.
Pokud se nyní znovu podíváme na detail konkrétní žádosti, nyní již modifikované, a pokusíme se ji posunout do nového stavu, vidíme zde dodefinované nové přechodové pole, bez jehož vyplnění není přechod povolen. Kustomizací workflow můžeme například též přidat doplňkové pole ke stavu kritéria věcného hodnocení. Nyní se doplněné pole zobrazí při pozitivním přechodu do dalšího stavu.